vlastně náš film, jsme studenti FAMU, budeme prezentovat náš film společný dokumentární. Byli na začátek, než začneme, tak by jsme rádi jako vzpomínku na jednoho člověka, který s tím filmem má co dočinění, přednesli báseň, kterou teda zahájíme naši přednášku, tak poprosím tě o to. Mohutný Indián. Je taký indiánský přísloví, že nelíbí umřet v válce, rozumíš? Než je zastavit. Mají si stali, prosím, pierdolíš takým studiem, jak je teraz. Jak mám umřet? To zajebisty sposób, bo żyłem w zajebisty sposób i chcę umrzeć w zajebisty, w piękny sposób, nie? Pięknie żyłem i pięknie chcę umrzeć, nie? Ja wiem, że jak ja umrę, to będzie spektakularne, kurwa, odejście moje. Ja nie wiem, jestli było rozumieć, ta akustyka reproduktora się wydarzyła w rewolucji, a nie wiem, to jest proste. Až mi dobře, tak to bude spektakulární. Dobrý, to jde na odrobu hlavu, ale... Tak možná bys mohl vybrat něco jako v rychlosti Schleyer v tom jeho monologu. Říkal ve kostce, že se cítí být jako válečník a vlastně je ten pohled jeho na život, který on sdílí vlastně s těma dalšíma sobotníkama v Běščadech, je takovej, že on chce nebo prosazuje myšlenku, že by se, že se lidé vlastně nepřistěhovali do přírody. To přesně nešlo v tomhle. Že vlastně do té přírody patří. A teďka on mluvil teda o umírání a chce, aby to jeho umření, to jeho odejítí vlastně bylo tak spektakulární, že nechce umřít jako stáří. Ano, já vyprávěl, když jsme se něho doma bavili, tak jsme se ptali vlastně, jak je to s těma medvědama, který je tam spousta a vlastně je to hlavní předmět jeho zájmu. A jak to s nima je, jestli jsou nebezpeční, jak moc, jak se má člověk chovat, ale právě tady říkal, ten útok medvěda je absolutně nevyzpytatelný, že není nějaký konkrétní postup, který by člověk měl zachovat nebo držet, když se setká s medvědem. A vlastně, že pro něj je daleko zajímavější ta představa té smrti v té přírodě, třeba jako potrava, stát se potravou pro medvěda nebo jeho kořistí, než aby umřel na stáří. Tak se tomu jeho pohledu na svůj vlastní život. Když k tomu něco doplnit, tak ještě k tomu vlastně. No ne, ale je tady další vlastně část jeho života, a to je pohádkaření. Pohádkaření, velká část jeho života, protože asi je jasné z jeho vyprávění, že ne všechno je úplně tak, jak říká. Nicméně ty příběhy jsou velmi zajímavé a zábavné. Tak jeden bych vám s dovolením předvyprávěl v krátkosti. Je to ještě z toho, kdy se svojí Helenkou tehdejší se po milování si lehli na verandu, která je uprostřed v podstatě lesu, je na samotě a obklopená lesy, je tam řeka a hluboký les tedy. A leželi a z toho lesa najednou začali přicházet vlci. Bylo jich několik, prý, oni leželi, přišli až k ním a začali je olizovat dokonce na intimních partích. Tak jsi jim jízdali, ano, děkuji, Ondro. A až tak, tak má tady sledy zvířaty, když čeká.
A tady vidíte nějaký jeho díla, on pracuje nejenom na štěcem a barvami, ale vidíte, že to je to vážné. On se vlastně tím, kterou bychom tu přednášku naši zakončili téměř. A bych vás poprosil, mějte opravdu to by to jako ticho, opravdu ticho, aby nejde tak po zvuk, kde to, že je to vážná věc. Pojď se to k tomu, co jsem říkal na začátku, a to, že vlastně k tomu už točit moc nebudeme, že na něj vzpomínáme a dobrá, si už musím. I ta sliżyna nas okaże, jakie to dobre nie zwierzę. No najwspanialsze, najpiękniejsze dla mnie myślane. Jest to mnie bardzo niedaleko. Czas puste mam kieszeń. No nie bywa czasem brak. Ja już nigdy się nie znam. Tam
jestli jsou nějaký dělpa. Pokud nejsou. Poslední blok zahraničnej a za celý poutníky a neobyčejného klubu mi děkuji, že jste si zúčastnili v takhle hojným počtu. Děkuji těm lidem, kteří různě odešli a zase přišli a pak zase odešli. Bylo to tady od desíti od rána, bylo tady vaše přednášet. Naprostá většina